Asi víš, že ze Slovenska bude brzy kryptoraj. Od nového roku totiž zavádí časový test a už po roce držení krypta odvedeš jen 7% daň. Směna jedné kryptoměny za druhou bude navíc bez daně. Stejně tak jako nákupy za krypto do limitu 2400 euro ročně. Pojďme se teď podívat, jak je to u nás. Ale varuji předem, držitelům kryptoměn se z toho možná trochu zhoupne žaludek. Časový test neexistuje, vždy proto odvádíš 15% daň. Nákupy osvobozené nemáme. Když si tedy za krypto něco koupíš, zaplatíš daň 15%. Měníš jedno krypto za druhé? Ano, i v tomto případě odvedeš 15%. Kryptoměny z pohledu českých daní nejsou měny ani cenné papíry. Je to movitý majetek a podle toho se daní. Tak co, už balíš kufry a odjíždíš směr Bratislava?